Ahoj, já vás zdravím u prvního dílu na mém YouTube kanále a první díl série videí chci se zviditelnit. A první, kdo tady asi bude na tom seznamu, je dáme Erik TV. Jeho kanál najdeš v popisu videa na mém YouTube kanále. Erik se zabývá asi, nevím. Koukám, že Erik natáčí plno videí a koukám, že poslední video natočil před 10 dnama. Kanárské ostrovy. Takže Erika najdete v popisu videa na mém YouTube kanále. Dále, co tady máme, tak dáme třeba. Dáme třeba tady uživatelku nebo kanál Monova, nevím jak to říct, a koukám, že tady má jenom shorty a má celkem asi jenom 5. Jo, jsem tam dorožil, jenom 5. Její YouTube kanál najdeš popisu videa na mém YouTube kanále, takže se podívejte na její YouTube kanál. A poslední do třetice bude asi Poky 897. Poky má nějaký 45 odběratelů. A převážně točí, koukám asi videa ze svého pokoje. Má tady i nějaký shorty. Je to vidět, že to je nějaký malý dítě. Populární má tady nějaký Sonic Speed Simulator, jinak koukám Roblox. A žádný živá videa. A co tady máme dál? Tady máme ještě Alicek 33. A ten tady má převážně, ten má 98 odběratelů. A koukám, že převážně točí hry, jako je Fortnite. A tady má nějaký Google, nebo jak to říct. Nejpopulárnější video tady má nějaká čtyřka. Má tady 458 zhlédnutí. Má tady nějaký shorty. Populární video má nějaký 2 před 2000 a živý streamy. Má dokonce i jedno video, který měl živě. Takže Alicek bude mít. Najdete tady v popisu videa na mém YouTube kanále, takže dáme ještě jednoho, dáme nějaký 5. Dáme DVD 566. A dobré, poslední tady má 6 odběrů. 6 odběratelů. Takže má 4 videa. Největší video, který má, tak má nějakých 29 zhlédnutí a to je nějaký tutoriál na zapalovač. Takže DVD 566 bude mít taky odkaz na mý YouTube kanále, který najdeš rovněž v popisu videa. Tak to je vpis, jak to říct, youtuberů, najdeš v popisu videa, budou mít odkazy na svůj YouTube kanál. Takže kdo jim dá odběr, to děkuji. Takže mějte se hezky, odebírejte tyhle ty kanály, které budou v popisu videa a někdy příště u nového videa chci se zviditelnit. Takže mějte se hezky a udívejte si volno.